Poviem ti dobrý vtip. Chceš? Doufám, že nebude tak suché jako ten poslední. Poviem ti ho po česky, lebo ja som ho počul po česky. Môžem? Rozumieš po česky, lebo ja ti to môžem aj preložiť. No. Bankéř Lévy natolik uviežil ve vlastní reinkarnaci, že přepsal celý svůj majetek na sebe. Dobre, ne? To je celý? No. Vtipne. Čo sa ti nepáči? Jsi antisemita? Jsem žid. A jsi žid. Tím, že jsi Čech. Ale mi nerozumíš. Kdyby si mi rozuměl jak Slovakovi, tak se směješ na tom, co hovorím. Ale ty mi nerozumíš. No ale ani já tebe nerozumím, takže já se na tebe nesmím. Máte úplně pomílené všecko. Máme basketbal, musíte mať košíkov. Každý má basketbal na světě. Vy máte košíkov. Fasa, dobré. Všade na svete je február, vy máte únor. Január, február, january, februári, ne, leden, únor. Furt niečo extra. Také divné, že človek vám nerozumie. A chce sa s vami kamarátiť každý, ale tak... To sami tomu nejak bránite. My vám aj vychádzame v ústretí, aj v Tatrach. Horská služba pre vás chodí furt. Vy a Poliaci a... Vy nijak nevidíte v ústretí Slovákom. To je smutné. A my se tak snažíme vás pozabávat a všecko. Nechceš buchtu? Buchtu to buchta. Není buchta, to je žemla. Chceš žemla? Buchta. Buchta. Prd, buchta je maková. Toto je meso. Možno. Také instantné. Nevím, to jste taky nějaký celý divný, ty města, jaké máte, že? Hradec Králové, to čo je za kombinaci, že Hradec Králové, to nemá význam. Tak keby som ja povedal, že Trenčín traktoristi, to je jaká kombinácia slov? Tak buď Královský dvůr, alebo nějaké oné, ale ne, že Hradec Králové, také nějaké divné to je. Tramvaj, čo to je? Níček. Jsi byl dneska na záchodě? No. Čak, ja nemám proti tebe nič, čak ty si strašne super a to je dobré, že tak sa navštevujeme ako národy. Vieš, sa mi sratou mojí srdce. Dobrám ti niečo? Ešte jednu buchtu.